V roce 2017 došlo poblíž Mladé Boleslavy k nehodě dvou osobních vlaků. Vlaky narazily do stromu, které někdo na kole pokácel. Zřejmě jenom náhodou se nikomu nic nestalo. Později se ukázalo, že stromy na koleje pokácel senior, který se bál invaze uprchlíků. Podle jeho slov na něj měly vliv zprávy, ale také vyjádření některých politiků. V této kauze se objevuje něco, čemu říkáme Thomasův teorém, nebo také sebenaplňující se proroctví. To znamená, že situace, která je lidmi definovaná jako reálná, je reálná ve svých důsledcích. Ukázat si to můžeme také na příkladu banky. Jednoho dne se banka rozhodne, že poškodí konkurenční banku. Mezi lidmi tedy rozšíří fámu, že tato banka jistojistě do týdne zkrachuje. Mezi lidmi vznikne panika o jejich vložené finance, které si následně vyberou. Jak to dopadne? Banka zkrachuje. To znamená, že zcela fiktivní informace, tedy dezinformace, které lidé uvěřili, měla za následek to, že do té doby zcela fungující instituce zkrachovala. Musíme si tedy dávat velký pozor na to, na základě jakých informací se rozhodujeme a jak je umíme hodnotit. Tyto naše schopnosti jsou zásadní pro rozhodování v životě osobním, studijním, pracovním, ale také pro život jako takový, což vidíme na zmíněných příkladech. Jak jste na tom s hodnocením informací vy? Poznáte manipulovanou zprávu nebo zkreslený graf? Poznáte falešné video od skutečného? Tyto schopnosti můžou být důležité pro vás, ale také pro vaše okolí.